Čau lidi, vždycky, když jsem hrál Minecraft, mě nebavilo farmaření. Ne, že mě to nebavilo dneska, ale dřív mi to prostě nešlo. Takže dneska si ukážeme takový tutoriál. Co budeme potřebovat? Dáme si tak 4 kyblíky vody, diamond hoe a zkusím tohle. A já si ještě vemu bone meal, protože bone mealem všechno roste rychlejš. A hned si, vy budete potřebovat teda lopatku, jestli to neděláte v creativu, ale nemusí to být každopádně creative. Musíme ještě, vy můžete mít třeba hlínu nebo jiný podklad, jo. To je jenom tak, že já mám rovna tohle. Tak, za prvým, jak si vypěstujeme melouny. Že se mu takhle nalijeme vodu. Uráme to tady, takhle a tady zasadíme melouny. Vymoníme tam takhle bone meal, aby nám trochu rychleji vyrostly. Potom si zase uděláme takhle pár kostiček vedle. Si uděláme úplně to samý. Akorát, že tam vysázíme teda, jo, takhle si sami vysázíme pumpkiny. Pumpkinové semínka. V Minecraftu jsou získatelný pumpkinové semínka, takže vezmete prostě dýni, kde nakotáte a hodíte ji do crafťáku nebo takhle. A ještě vám to zrovna neukážu, to je jedno. Si víte, co myslím, ale chvíli počkáme, až nám to vyroste, ale obilí mě nikdy nebavilo. To si dneska ukážeme, jak vypěstovat obilí. Tohle je to začáteční, tohle je takový tutoriál začáteční, který by měl zvládnout každý, kdo hraje Minecraft, a časem přibudou i daleko těžší. Chci natáčet let's play i, ale jelikož nemám zase moc odběratelů, mám jenom jednoho. Za jedno video jeden odběratel, no, to jde, ale takže byl bych rád, kdybyste mi dávali odběry do 8. února a od 8. února mi dáváte taky, ale od 8. února budu vlastně, řekněme, jakoby, ale vyrost nám plný melon, budu natáčet let's play, protože to bude nový biom džungle, určitě jste slyšeli. Takhle, když nám vyroste, tak uděláme co? A sekáme ho. Já jsem sice v creativu, takže mi to nic nedroplo, ale normálně vám to dropne tady melon. A ještě, protože já jsem měl vždycky takový problém, třeba poslední dobou spíš, že mě moc jakoby nebavilo prostě furt jakoby vyrábět nový a nový čístky na ty melony. Tak tady si jako hodíte do crafťáků. Takhle když hodíte, jak máte další semínka do melonu, takhle uděláte melon. Hodíte do toho a nic se neděje. A takhle máme melon, když ho rozkovujeme, máme z ní zase tam ty. Tak čekám, ale vyroste nám dýně. Dýně nemusíte to ani okolo vyorat. Koukal jsem na Minecrafta, ten říkal, že mu někdo říkal, že se to nemusí vyorat. A on pak tvrdil, že se to musí vyorat, protože mu to nějak nešlo. A jak tady vidíte, tak v Minecraftu tady máš důkaz. Vidíš, a pod tím tráva je. Skopeme to a je to. Ale hlavně to obilí, tak hodně lidí se potom mě ptalo, k čemu je to obilí dobrý. Obilí je samozřejmě dobrý, hlavně ty už tam zapadni.